Dobrý den. Kde najdeme pana ředitele? Pan ředitel je ve druhém patře na ředitelství. Díky, hezký den. David Nejedlo, ředitel Liberecký zoo, má tu přes 20 let úžasné práce, ale začínal tu jako veterinář. Haló, haló, pane řediteli. Dalej. Pak vás najdem. Ahoj. Já tě zdravím. Ahoj, Jakube. Ahoj. No hele, ty seš tu úplně sám? Jo. Bez návštěvníků, bez zaměstnanců. Úplně sirotek, opuštěný. To jo, ale zvířata pořád v zoo jsou, takže budeme se pak na ně podívat. Ale pojďme se posadit. No, já jsem říkal, že ty jsi tu strávil v podstatě skoro polovinu života. Moc jsem se asi nesekne. Děkuju, že jsi omladil, ale dá se říct, no, je to už víc než 20 let, co jsem liberecký zoologický zahradě. Dáš si vodu, můžu ti nalít? Určitě, sežodnej, děkuju. Vidím, že tady máš naši i společnou vášeň, Turkána, jezero. To je pravda, no. To jsou věci, které jsem si přivezl ze svých dvou cest na sever Keni k jezeru Turkána, kam jsme jezdívali jako veterináři bez hranic očkovat zvířata proti steklině. Co dneska, co cesty? Dostaneš se ještě někam na ředitelský pozici? Víš, že každý sní o tom být ředitel nebo hodně lidí, jo. Ale ty vlastně si byl zvyklý celý život být v terénu, být se zvířatama v kontaktu, pořád někde venku a nestala se z tebe teď ta kancelářská, víš, jak se to říká? Jo, krysa, ano, je ze mě kancelářská krysa, mnohem víc, než by mi bylo milo. Na druhou stranu, je to moje povinnost, protože čím víc času já strávím v kanceláři, tím víc lidi, kteří jsou spojení s Libereckou zoologickou zahradou, můžou být v terénu a můžou se věnovat té praktické práci se zvířaty. No, tak kdyby tě to nevadilo, tak dneska bych tě ušetřil toho papírování a rád bych si s tebou tu zoologickou prošel. Co ty na to? Tak jo, pojďme se do ní podívat. Jak je ta liberecká zoo vlastně veliká? Máme šanci to projít? Pojď se tady podívat. Celá zoo má zhruba 13 hektarů, včetně hektarového jezera. Dá se říct, že se rozděluje na dvě trochu rozdílné části. Na tu spodní a na tu horní část, která si zachovala přírodnější charakter. A přiznám se, že tu mám radši. Tak dneska natočíme tu horní, kterou máš radši. No a vypadá to, že budou v podstatě asi dva díly. Prima, tak pojďme na to. No hned je vidět, že jim chybí lidi, ne? Je to tak. Zvířatům člověk do hlavy nevidí, tak nevím, jestli jim přímo chybí, ale každopádně tím, že tu lidi nejsou, tak jsou pro ně atrakcí. Protože za běžným provozu, kdy tady lidi proudí návštěvníci, tak si jich zjevně příliš nevšímají a všímají si všech jiných věcí. Vidím tady, že vlastně tu máš víc druhů pohromadě. Je to normální? Chovat takhle víc druhů pohromadě? Je to docela poslední dobou trend, že v zoologických zahradách se spojují expozice dohromady, aby byly větší, a zároveň se v takzvaných kosmopolitních expozicích chová víc druhů pohromadě. A to zpravidla takových druhů, které i v přírodě žijí pohromadě. Čili jednak je to zajímavější pro ta zvířata, protože jsou mezi nimi i mezidruhové interakce, ale je to zajímavé i pro návštěvníky a dá se na tom vysvětlit víc souvislostí. Přišlo se na nás podívat tyto mládě, to není moc starý, ne? Ano, je to klisnička, není ještě ani týden a je to vlastně poslední mládě narozené v Liberecké zoo v roce 2020. Rok, který bude z mnoha směrů velmi zajímavý. Rozhodně bude nezapomenutelný, to je pravda. Takže je to mládě, kterému je zhruba týden a má se čelek světu. No, to jsou ty interakce. Vždycky jsem měl jako kluk senci zajezdit na velbloudovi, pak se mi to v Mongolsku splnilo a byl to nádherný zážitek. V Mongolsku možná jo, ale přeci jen v zoologické zahradě na velbloudu nevozíme. Nicméně, zoologické zahrady jsou tady pro lidi.
v zájmu zvířat. Ohrožená zvířata, jak jsem říkal, potřebují zoologické zahrady. Zoologické zahrady potřebují návštěvníky. Proto, aby na ně mohli nějakým způsobem působit, ale samozřejmě taky, aby viděli nějaké peníze, které investují do ochrany přírody. Takže v Liberci občas děláme nějaké aktivity, které nejsou třeba pro zootypické, jako jsme třeba dělávali hudební malé festivaly s hudební mládeží. To bylo tady v těch altáncích, ne? Takže třeba v tomhletom altánku hrála hodinu pro návštěvníky kytara a housličky. Bylo hrozně zajímavý vidět, jak nejdříve ta zvířata přece jen poodešla, trochu se bála, ale do 20 minut tady stály velbloudi vedle sebe, vedle stály zebry vedle sebe a poslouchali a koukali, co se děje. Tak jako dneska tady koukají na nás. Když se řekne osel, tak většinou se lidi představí takový jako tupý zvíře. Ale ono málo kdo ví, že je to jedno z nejhlasitějších zvířat, zoologický a taky silně teritoriální. Je to tak. Není jednoduché chovat osly somálské a už vůbec není jednoduché mít třeba dva samce, což je dobrý z hlediska chovu, aby se mohli vystřídat. Protože každý ten samec potřebuje... Vystřídat, počkej, jak to myslíš, jako vystřídat? Jako na těch samicích. Geneticky, jasně. Aby se udržela genetika těch zvířat. Rozumím. To je populace. A každý ten samec musí mít svůj výběh, protože nemůže být vždycky s těmi samicemi a hlavně nemůžou být dva samci pohromadě. Občas se tu stává, že jeden s tím druhým si začnou spolu povídat. Když si povídají somálský osly, tak to je takovej řev, že nás lidi zastavují a ptají se, kde tady máme ty lvy, protože si myslí, že to je řev lva. Ale řev lva proti ryku somálského osla, to je taková polivčička. To je normální, že se takhle držejí ty sloni? Ne, normální to není. Fyzické kontakty v rámci stáda nebo i malé skupiny jsou normální mezi slony. Ale to, že by chodili a drželi se za ocas, úplně normální není. Je to v rámci nějakého výcviku, který my tady s nima máme, protože náš sloninec je jeden z posledních v Evropě, který je kontaktní. My tu můžeme mít slony jenom takové, s kterými se dá pracovat napřímo. Kolik jim je? Je tady Rány, to je ta vzadu. Tý je 58 let a téměř 58. celý život prožila tady u nás. To musí být jedna slonici. Z nejstarších slonic vůbec, ne? Je to druhá nejstarší slonice po pražské Gulab v Čechách. A jsme rádi, že je pořád v dobré kondici a věříme, že ještě pár let v té dobré kondici se udrží. Ta druhá, to je Bala, ta je u nás kolem 6-7 let. A té je 38, je mladší, ale je nemocná. Ona k nám přišla, ona strávila první roky svého života v nějakém cirkusu, kde potom byla zabavená a vystřídala několik německých zoologických zahrad, kde se ale nedokázala právě díky tomu, že vlastně vyrůstala s lidmi, tak se nedokázala zařadit do skupiny slonů. Takže paradoxně ten náš sloninec s tím starým způsobem chovu a ta profesorka, ta starší slonice, jí vlastně tu kvalitu života velmi zlepšila. Babička ji přijala. Babička ji přijala velmi dobře a ona přijala to, že má nad sebou dominantní slonici. Má ještě jednu zvláštnost. Ona, když nám přišla, tak brala léky na bolavá záda. Je vidět, když se podíváš na jednu i druhou, tak Gulab má takový hrb na zádech. Vypadá trošku jako velbloud. My si myslíme, že je to důsledek právě toho nepřirozeného výcviku, který asi v mládí absolvovala. No a když k nám přišla, tak brala léky na bolest, které stály přes 100 000 ročně. A my ne kvůli penězům, ale kvůli tomu, že se s ní právě pracovalo, že se s ní cvičí každý den, tak se nám podařilo dávku těch léků snižovat a snižovat. A jsme rádi, že několikátým rokem je bez léků a normálně se pohybuje a je vidět, že nijak nestrádá. A má radost, jelikož na sebe už vyházela asi 5 kg hlíny. Jo, to je taková každodenní jejich péče. Thank you.
Tak tady bych chvilku zastavil a jsme přesně na tom místě, o kterém jsem ti říkal. Zebry. Když návštěvníci chodí a nečtou cedule nebo nevšímají si, tak řeknou zase zebry. Ale když se podíváš blíž a podíváš se u těch dospělých kusů, třeba tam na těch dvou, co stojí a čekají, až už budou moc dovnitř, protože už jim je trochu zima, tak je vidět, že téměř nemají hřívu. Ta hříva u dospělých jedinců je skoro zredukovaná. No a tohle je z nejvzácnějších skupinek v naší zoologické zahradě. Protože v přírodě je posledních 150, 200, 250 kusů a po evropských zoologických zahradách několik desítek kusů. Stačí to těch 150, 200 kusů na to, aby vlastně ten živočišný druh přežil dlouhodobě? Může. Geneticky? Může. V Ugandě jsou dvě rezervace, kde se ještě vyskytují. A zvláště severní, už se místní byli vědomi, že zeber ubývá a chystali se posílit tu populaci zebrami z jiné rezervace. Ovšem, zebrami úplně jiného druhu. Naštěstí se o tom podařilo zabránit, takže v té rezervaci dále zůstávají jenom zebry bez hříve a při takovémhle počtu a při efektivní ochraně se dá zajistit zachování toho druhu. Tohle jsou hrozně zvláštní zvířata. Je to něco mezi krávou, kozou, ovcí? Vůbec nevím, kam bych je zařadil. Je to takový primitivní druh přežvíkavců, takže dá se říct, že v sobě spojují všechna ta zvířata, o kterých jsem mluvil. Ale zároveň je to jedna z největších zoologických rarit naší zoologické zahrady. Jedná se o takiny zlaté, neboli takiny čínské. A je to jeden z podruhů takinů, jinak například indičtí takyni se chovají v dalších evropských i českých zoologických zahradách, ale svého času tyto čínští takyni byly vlastně jen v Liberci, ve dvou japonských zoologických zahradách a v Číně. Je to druh, který z Číny pochází a právě v roce 2002 z Číny přišel základní pár, který se nám tu podařil rozmnožit v poměrně úctyhodné stádečko a dokonce tak, že jsme mohli část toho stádečka deponovat mezi další evropské zoologické zahrady. Že jsou zlatý, to je vidět? Je to vidět. Škoda, že nesvítí sluníčko. Právě někdy v létě, zvlášť u samců, když to slunce se opře do té jejich žluté srsti, tak skutečně září, jako kdyby bylo zlaté. Tak tady jsme vlastně u poslední expozice v té horní části zoologické zahrady a tady chováme soby karalské neboli soby lesní. Já jsem se tě právě chtěl zeptat, kde máš Santu Klause a Sáně, víš? No, to si tady zvlášť tohle ročním období říká mnohdy jaký návštěvník. Jo, patří, sob patří k tomuhle zimnímu období. Co je jejich metabolismus? Vím, že oni to mají úplně jinak než většina zvířat. No, my jsme relativně novým chovatelem sobů a trvalo nám několik let, než jsme se odvážili je krmit naplno, protože sob vlastně v přírodě v zimě se skoro nedostane k potravě, což znamená, že v létě se přejídá neuvěřitelným způsobem. Takže to množství jádra a energetického krmiva, který my předkládáme v létě, by třeba koně dokázalo zabít. Takže to mají vlastně úplně v obrácení. Když toho koně vy potřebujete krmit hlavně v zimě, protože se k té potravě nedostane, tak u těch sobů je to tak, že vy potřebujete hodně krmit teda v létě, aby v zimě tak drželi půst. Oni se musí na tu zimu prostě připravit, takže v létě se musí pořádně hodně najíst a nakrmit. No a přes zimu je ta krmná skladba poměrně strohá, takže jak je vidět, dostávají jenom seno a vozíme jim ze severských zemí balíky slisovaného mechu a lišejníků. Tak to mají teda, to mají exkluzivně. To je základ jejich zimní stravy a je vidět, že opravdu ta jejich zimní kondice je skvělá v tuhle chvíli. Zajímavý je u toho samce, má nádherný paroží, ale to je ještě pořád mladý kus. Právě tím, když je dobře krmený, tak rok od roku, vždycky když naroste to nové paroží, tak je větší a větší. A vzpomínám si, v Magdeburgu to myslím bylo, jsem poprvé viděl samce, jsem málem padl na znak, protože ta košatost toho paroží měla objem jak celý zbytek těla. Takže těším se, jak za pár let tady fakt uvidíme samce s tou plnou parádou na hlavě.
Pak vám Monsanta šlo. No, uvidíme, budeme ho dobře hlídat. Jsi zmrzlej? Jo, začíná sněžit, přituhuje. No já koukám, zmrzlej. Že pod tou bundou jenom tričičko. Jo. Že jsme to možná lehce podcenili. Ale byl to super den. Viděli jsme spoustu nádherných zvířat. Musím říct, že vidět zoologickou zahradu bez lidí, kdy ty zvířata takhle vlastně chodí blízko, má teda něco do sebe. Ale spíš vám budu přát, aby se zoologická zahrada hodně brzo otevřela a zase si děti mohly užívat zvířat. Každopádně dneska jsme viděli jenom polovinu zahrady. Co nás čeká příště? Spodní část zoologické zahrady se spoustou expozic, ale i pavilonů, takže tam možná se můžeme odjít i trošku míň. No a dostaneme se i k našim bílým tygrům a zkusíme vysvětlit, proč s jejich chovem zoologická zahrada končí, ale o tom až příště. To uvidíte příště, takže za 14 dní opět v naší krásné české přírodě a tentokrát opět zoo Liberec s Davidem. Děkuju. Mě se hezky díky za návštěvu. No tady tím, kdyby tě vzala, tak se nemusíš týden sprchovat. A tím granátem, kdyby tě trefila, tak to je, když tě trefí koko ze stromu. Rybářský lísteček máš? No určitě někde bude. Rybářský lístek nemáš. Ryby chytat neumíš, ale opravdu jen toto víš docela dost. Tak pro tentokrát. Majka od Hamé. Zlatý originál.